Jak určitě mnoho z vás ví, tak bylo prostřeno influencerské, kde byl Tadeáš Kubinka, Simona Tvardek, neboli ta Borka z Lighthouse a nějací další lidi, kteří přiměli, kdo jsou. Každopádně podíváme se na kousek dílu s Tadeášem, abychom zas viděli, jak se prostě Tadeáš neumí chovat. Tady vidíte, že je nějaký typek, já je fakt neznám, to je prostě typek Simona. Tady je Tadeáš, zas nějaký typek, tohle matka Tadeáše. A já se nikdy nenavážím do ničích rodičů. Tady je rozdíl, že tady paní sama vystupuje na internetu, chápeš? Já ji neberu jako matku Tadeáše, já ji beru jako influencera, co je zároveň matka Tadeáše. A musím jakože říct, že asi chápu, proč je Tadeáš, jaký je, protože ta jeho maminka. A asi jsem si to rozmyslel, že do ní nechci jezdit, ty vole. Kim Lee? Fakt nevím, kdo to je, kámo. Jako, to je problém dnešní doby, že ty prostě influencer je úplně každý. Jakoby jo, a klidně si buďte, ty vole. A mě pak štvou ti lidi, kteří jakože sami o sobě tak hrdě říkají, že tak vole, hrůďa, já jsem influencer. 20 000 odběratelů, braško. Minulý měsíc jsem viděl desítku, mám 20 000 views, co máš ty. Nevím, kámo, mě přijde úplně hloupé, prostě obecně flexy. Jako dobré, hoď tam, že třeba nejsledovanější, pracoval si proto, já ti to přeju. A úplně nesnaším ty lidi, kteří vole 100 000 na TikToku. TikTok není těžká platforma, ale všichni influenceři v dnešní době, tyhle, tak jsou TikTokeři. Máme tady tadíka, který se maluje, bomba. Influencer Tadeáš Kubinka. Včera ID vás a Tadeáš, vítám vás tady na Karlíně, jako pravá karlínská panička. Jdeme se podívat. Když úplně se odprosím od jako jakýchkoliv inteligentních argumentů a nějakých vole smysluplných názorů, mě prostě Tadeáš osobně, kamo, mě úplně irituje, ty vole. Já nevím proč, já nevím. Borec jde v župánku po ulici, nevím, kámo. Karlínská panínka, ne, tohle nemá žádný vole logický základ, tohle co říkám. To je prostě můj pocit jenom, že mě strašně irituje. Mojeho nového bytu, dneska přivítám moje úžasné hosty ze včera. Navaříme si, nalijeme si drink a bude to bo. On má strašný vzor, kámo, já to úplně vidím v Kim Kardashian a těhle těch vole, to je bizárka, já třeba neznám Kim Kardashian, jakže ji nesledu, vím samozřejmě, kdo to je, ale dle všeho ona se stala slavnou díky tomu, že líkla její sex tape, neboli její domácí nahrávka, jak dělali něco s Jay-Zem. Myslím, že to byl Jay-Z. Takže Borka je slavná čistě na základě toho, že se na internet nebo někam líklo, jak si to užívala. To je základ tvé slávy a slávy celé tvé rodiny. Wow, ty vole, bomba. A tady já se strašně snaží být taky ten úplně poš a hrozně. Já jsem celebrita, jsem v televizi, braško, like, já už teď prostřeno, já bych do prostřena třeba nešel, já nevidím důvod tam jít upřímně. Takže mám rád peníze, jestli je něco, co mám na světě rád, ty vole, tak to jsou kupa peníze. Ta sláva mě zas tak nebaví, vole, většinu lidí baví moc, mě sláva nebaví, jako je očividně. Halo? Zase odsuť pocuť, víš co? Mě zvali, kámo, do různých rozhovorů, do televize. Možná sice budu dělat něco s jednou televizí, ale to je vole pro dobrou věc, takže to úplně něco jiného, to je kvůli slávě. A nevím, já to nemám asi zapotřebí, ale chápu na druhou stranu, že když si Tadeáš, který jakože závisí na tom, že prosím, ať se stane nějaká kauza, ty vole, které já budu součástí a uděláme to kontroverzní díl o to a budeme mít peníze. To potom chápu, jakože. Že jdeš prostě do televize, protože když nepůjdeš, tak to s tebou bude těžké. Bomba, tak pojď se mnou. Tady mám takhle můj. Milý balkónek, nebo a.k.a. francouzské okno, tady si můžu takovou cigaretku po sexu, který tady ještě nebyl teda. Byl jsem strašně rád, že si teda do televize informoval lidi, že si neměl styk ve svém pokoji. Děkuji za informace, asi ty vole nevím, zapíšu si to do deníčku, ty vole, jsem za to fakt rád, děkuju tady až. Ne, jako z hloubky srdce ti fakt chci poděkovat, ty vole. Raska, pomlčka, balkón, kde je taková trošku bordel, ale to vůbec nevadí. Ale jednomu musíme nechat. Je vtipnej. Jaká čas z toho, prosím tě, ty vole, vidra, byla vtipná. Jako, to očividně nároky na humor v dnešní době už jsou jakože fakt neminimální, protože co na tom bylo vtipného, ty vole. Tak zase je to televize, tam se lidi smějou, ty vole. Borec mlatí ženskou, komedie, ty vole, ulice. Zde s kamarády hulíme CBD, které máme pouze pro zdravotní účely. No to... Děkuji za informaci zase. Nevím, jestli tady zůstane. My jsme proti drogám. Neberte drogy! No, neberte drogy, ale potom je tady Tadeáš, který ty vole, a Denisa také, která jakože na psychické nemoci bere úplně všechno, co na planetě v podstatě existuje, krom párna. Tam se nejsem úplně jistý, někteří lidi nechápou, jak to myslím, tak já vám to vysvětlím. Gamblete klidně. Klidně si dávejte jakékoliv substance na planetě Zemi. Mně to nemůže být více, ale jsem vůči tomu, aby to lidé propagovali. Nemám rád, když někdo propaguje gamble, ty vole. Že tebe má někdo rád a ty jakožto jeho vzor, ke kterému vzlíží, řekneš, teď jsem vydělal díky tomuhle 100 000. Ten člověk chce tak vydělat 100 000 plus ti věří. Tak se tam jde zaregistrovat. Problém je to gamble. Tam není nikdy zaručena výhra, ale ti lidi o tom mluví, jak kdyby tam byla zaručena výhra, proto tam lidi pak ztratí peníze. A nebo tady až s Deniskou, že dali jsme tady tohle, dali jsme tady tohle, dali jsme tady všechno možné. Ne, vadí mi to. Ať se lidi dělají absolutně cokoliv, ale nešířte mezi vaše fanoušky. Ať už dětské, náctileté či dospělé, nevole. A pak ještě slevový kodík, chápeš, taky občas dám takzvaně mačatý, vole. Ale nemám tady slevový kodík, mohl bych, vydělal bych z toho pár desítek tisíc, že bych slevu
webový kód. Nemám to. Víš proč? Protože nechci, aby někdo z vás byl na tom závislý a že by to bylo kvůli mně, že kvůli mně jste závislí. Já nechci, aby někdo z mých fanoušků, co mě sleduje, díky čemuž ty vole žiju, jak žiju, byl závislý kvůli mně. To nechci. A pak tu máš tyhle lidi, co se tam prodávají vole CBDčka, všechny tyhle ty srajdy, kámo. Ježmarie, představení. Já zdrá Škuběnka, je mi 20 let, i když si většina lidí jsem starší. On prostě nedokáže mluvit ani v té televizi. Což nevím, jestli je kompliment nebo ne. Jsem influencer, podcaster a kreativní osoba. V čem si prosím tě kreativní osoba? Kamo, tam je normálně 5 reklam mezi tím. No, tak zatím můžete dát třeba follow na Instagram, že ty vole, co tady čekám. Jak se jde? Maminka. Sometimes the king is a woman. Z jakého důvodu tady je prostě maminka, ty vole, nemáš vařit ty? Tento závěr. Tohle trikuje, prostě pro tebe dělané. Ty jsi vlastně ještě nebyla. Já jsem tu ještě nebyla. Jo, ty jsi ještě vzala mixer, no tu si to já jako zabila. Slušně vychovaný hostí nesu něco nového do bytu. Moje máma je člověk, kterého jako nedokážete odhadnout. No a hlavně vypadá neskutečně naštvaně pořád tím, že má udělané obočí a mučí mi se na tebe. Bohužel asi jeho maminku budeme vidět častěji, jí dává furt na Instagram a do podcastu, takže zjistím asi, jaký to je člověk. A vzhledem k tomu, jak je Tadeáš, nechci být zlý, ale vychova v tom bude mít roli. Maminka mu tady pomáhá bomba. Přišla jsem s představou, že tady budu ponám mixer a půjdu domů. Děska, tohle jsem dělal sám, Lenilka tady, aby nám pomohla potom s těma vaflama. Já bych se cítil kam úplně ostudně, ty si prostě v show, o vaření a nějakém drámu. A tobě tam přijde mamka, okej, okay. To je bizár prostě. Jestli teďka tak bude si v tom autě a bude říkat, no, tak jako by on mi tam dal, no, prostě cibulu a rajče, takže budu vám. Tohle ten typek neumí mluvit prostě. A je všechno, když nasadí ten svůj hlas, že někoho imituje. Mluví jak člověk, ne snad. Já doufal, že aspoň v té televize nebude plačko, ale plačko všude, ty vole. Já zase dvě reklamy z pěti, ty vole. Takže Boreze, v potrhaném triku, to je asi styl, v televizi, kde nadává před jeho matkou, já nevím. Já přestože jsem extrémně sprostý člověk, extrémně vulgární všechno možné, já čistě z nějakého respektu k mojí mamce jsem před ní vždycky slušný. Takže nenadávám před mamce. Celkově nějak před staršíma lidma z mé rodiny nenadávám. Před to nějakém respektu a slušnosti. Ale bohužel tady až všichni víme, jaký je ten nezná respekt, slušnost, vychování. On nezná nic, on zná jenom, máme hero, předplatitelé, koupíme Balenciagu. Bohužel, a tak když takový život chce žít, tak jeho věc. Podělá úplnou pí. A kdo bude mít to nádobí? No, teď potom, co si řekl, že to musím umít, tak já určitě ne. Už jsem ti uměla dobrovolně talíře. Kámo, mně to připadá jak vyměna manželek, tam je prostě, vole, mama, co tu chlastá, řve tam po sobě, vole, s Tadeášem. Kdo bude mít nádobí? No já fuck ne! Kecáš, já jsem to kvůli tebe dělala ty wafle, my jsme to zkoušeli. Kde? Tady jde jenom vidět prostě, jak má vychovat dopad na člověka. Sorry. Jestli to zní hnusně vůči ním, vole, mně to nemůže být více jedno. To je pravda. Jaký máš vztah s rodičema a jak tě vychovávají, má na tebe dopad. Tady jde vidět, jaký měli vztah. Jaká byla výchova? Jak to u Tadeáše dopadlo? Je mi úplně jasné, že on to bude sledovat a zase Mileš hovna, nevíš, jak mě vychovávali, ale vím, jak se teď chováš. Takže si to jakoby tak zpětně můžu, vole, reverse engineering, tak si můžu domyslet, jak to asi probíhalo. Dili se žali a pak mi neporadili prosnout a to se došlo. Ty vole, kámo, já se na to nedokážu ani dívat. Oni jdou karaoke jakože? Super, mě nezajímá vaše karaoke. Podíváme se na to, kdo to vyhrál aspoň. Kimli 30, tady až 29, Ondřej 32, Šimon 21 a teď je poslední Simona. Podíváme se na to, kdo to tedy vyhrál na závěr. Byl Simonky přístup a jsem smutný, že se takhle vzdala, tak jí dávám 2 body. Nejlepší kamarádi, 2 body, si zabil bracho. Vítězem. Na to mrdě. Ondra! Ne, tady až však nevyhrál. Jo. No, dáme to na of nějaký course. Sportovce, ne? Jaké of course? Tady až ty máš problém s tím, že jdou nějaké peníze na charitu. Já nemám takovou tu náturu, že bych říkal, dávej peníze na charitu, ty utracíš stovky tisíc za Balenciagu a nedávej. Mně to je jedno, kámo, dávej se na charitu, nedávej. Já třeba dávám, nemá zapotřebí to někde říkat, ty vole, ale po mě jenom fascinuje, že někdo, kdo nejspíše nedává prachy na charitu, dle toho, jak tady až je známe, tak potom někdo jiný se rozhodne dát prachy na charitu a borec. No jasně, vole, chce vypadat dobře, no jasně. Tohle je třeba to samé u mistra Bísta. Hodně lidí má s tím problém, že on se natáčí, jak dává lidem peníze, ano, a díky tomu ty peníze. Má, kdyby se nenatačil, tak ty peníze nemůže dát. Kámo, já jsem za to, vole, klidně natoč ty vole celý seriál ohledně celé Afriky, ty vole. Dokud ti lidi dostanou tam pitnou vodu, jídlo, boty, možnost vzdělání, cokoliv. 60 hadrů. Zabila Lucky Girl Syndrome.
Hej, můžu vám říct, jako, že to je opravdu fascinující, ty vole, prostě jak se tady až... Hele, já kdybych byl v televizi úplně upřímně, já se chovám trošku jinak asi. Hodně omezím slovník, který mám, hodně změním intonaci, to, co říkám, asi hodně se omezím. Protože on je rozdíl, jako, že točit si něco na YouTube, kde mě sledují lidi, co mě mají rádi, versus jít do televize v prostředí, kde, vole, jsou cizí lidi, které chci nějakým způsobem zajmout. A nevím, jak tady až, ty vole, v kožíšku venku pěkně, brýlky Balenciaga, ty vole, roztrhané triko, mluví jak dlaždič a ještě k tomu tam, ty vole, má matku, aby vůbec něco uvařil, jakým způsobem zajímáte lidi. A tak to už je jeho vizitka, kámo, to mě může být, vole, vlastně v podstatě jedno, že jo. Tak jste se na to podíval, vy jste to po mně, kámo, strašně chtěli, já se na to podívám, tak tady to máte, vole, tadyášek v prostřenu. Kdybyste věděl, co si myslíte, můžete zanechat like, odběr a primo, chill, jo, chill. Mějte se krásně a čau.